Ono to je taky v praxi daný tím, že dřív, když jsem tu hru hrál aktivně, tak jsem s nějakým multitaskingem trošku počítal, ale teď vůbec nic nesleduju, tak už na to zapomínám a je to prostě moje chyba, pokusím se zlepšit. Máme momentálně teda druhou část toho playoff, kde se utká Terran se Zergem. V té horní části mapy je to momentálně Raytor, který mě hodně překvapuje svými výkony. On hraje opravdu pěkně toho Terrana, minimálně proti Protosům. A jsem zvědavý, jak se dokáže vypořádat se Zergem, jako je Lancel, který má hodně rád makrohry a stejně tak umí pěkně multitaskovat. Problém pro Lancela je, že on není až tak aktivním hráčem v poslední době. Co můžu takhle spoilnout, tak Lancel začal docela dost hrát Hearthstone, což je karetní hra. A v té se proboval už několikrát do legendy v praxi, to znamená, že asi se té hře věnuje docela dost, ale teď nás zajímá hlavně, jak se věnuje StarCraftu a co v tom dokáže udělat proti našemu teranskému soupeři. Od Raytora bych tady asi očekával plnou klasiku, nějaký ten rychlý Rax, potom asi faktorku, gas a potom faktorku samozřejmě a klasický play. Nebo ještě se může Raytor pokusit o rychlou expanzi přímo v bázi, ale vzhledem k tomu, že tady SCVAC zůstává na wallinu, tak tady bude spíš ten Rax. Je to tak. Vlastně tady ta mapa nabízí jedinečnou možnost úplně jednoduše zabrat tu rychlou expanzi právě třeba pro Terrana nebo pro Protose a může ji úplně pohodlně bránit díky tady tomu malému prostoru na rampě, kterou si může jednoduše zavolovat nebo zasíčovat nebo cokoliv jiného. Naopak o to nečekanější je nějaký čís od soupeře. Protože každý hráč si řekne, tady, proč by mě čízoval na mapě, kde prakticky nemůže nic udělat. A podcení to, pak sem přiběhne několik bailingů, prorazí to a soupeř má problém. Takže bych se nedělal, kdyby něco takového se mohlo na této mapě stát, ale určitě ne v této hře, protože Lancel si pohodlně zabírá expanzi, ale myslím si, že není úplně nejlepší volba, pokud se často rozhodne brát i tu třetí, zabírat právě tuhle tu inbase, ale daleko lepší volbou by bylo zabrat tu venkoví. I když Lancelovi tohle v minulé hře vyhovovalo, tak proč ne? Nech volí právě většinou tu druhou taktiku, že si zabere tu venkovní expanzi, až potom tu expanzi vevnitř, čímž za A rozšíří lépe creep, za B tu expanzi má potom, kdyby ji náhodou ztratil, tak má pořád pojistku tady té expanze a podobné věci. Má to nějaké výhody, nějaké nevýhody, ale každému hráči vyhovuje trošku jiný styl hry. Od Lancela vidíme extraktor, máme tady teda nějaký rychlejší speed ready, který bude spíše defenzivní, protože na této mapě není jako jak zautočit na toho teranského hráče, takže asi tak. Od Raytora jeden Reaper, druhý Reaper na cestě, což znamená nějaký malý scout, malá agrese a potom uvidíme, pravděpodobně to budou samozřejmě Helioni. No, já se možná trošku posilním, mám tady jednoho monstra ulitýho, abych se tomu trošku víc věnoval. To už začínám být trošku tired, což je samozřejmě v tomhletom vedru. Já momentálně komentuju z Prahy, kde je opravdu hodně dusno momentálně, tak mi to asi tak jako moc nepřidává. Ale snažím se dělat to nejlepší pro vás, tak doufám, že si to trošku užíváte. I když venku to vypadá na bouřku lidi, takže možná se to tady schladí a bude zase klídek. Od Raytora tedy dva Reapři. A přesně tak, připravuje se faktorka, budou tady Helioni, vůbec bych se nedělal, kdyby tady postavil rychlou třetí, ano, rychlý třetí command centrum, se kterým bude mít krásnou ekonomiku, pokud se mu podaří ubránit tu svoji třetí expanzi. Od Lancela nevidíme zatím žádnou druhou expanzi, takže je pouze na dvou bázích. Reapři se snaží harasovat trošku ty lingy, ale samozřejmě to není úplně jednoduchý, když tady je podpora dvou queen, které ty Reapry hodně rychle eliminují. A Lancel vlastně jenom čeká na ten svůj speed, aby byl pohodlně safe, pak se pokusí ty Reapry zabít a trošku být agresivní vůči svým soupeři. Reapři se opět stahují, konečně tady padl nějaký ten link, tuším každý Reaper zabil jednoho, je to přesně tak, oba dva Reapři mají jeden zásah, jeden kill, ale to je prakticky úplně normální, vůbec žádná výhoda pro Raytora. Padne ještě jeden link, ale to je zase asi všechno, co Raytor udělá. A teď se naopak Raytor musí začít dávat pozor na ty svoje Reapry, protože tady bude speed a ty linkové budou pohodlně moc chytat ty jednotky od teranského hráče. Samozřejmě zatím moc ne, protože tady jenom jeden link, který s tím moc neudělá, ale na cestě další čtyři, které už budou stačit. A Lancel se zabírá samé gasy, tohle to vypadá trošku na nějaký
Byl, kde by mohli být hodně rychlí mutalisci. Máme tady layer. To tomu napovídá ještě více. A já očekávám hodně brzo Spire. A první pack mutalisku, který by mohl být tak 7-8. A poletějí směrem k teránské bázi. Raitor zatím dělá ty heliony, klasický build. Má tady dokonce třetího Reapera, což jsem trošku myslel. Ale ono se to většinou nedělá, většinou tady přijde rychlý tech, takže to je docela zajímavý play od Raitora, ale tím silnější ten push bude. Jsou tady dokonce Hellbati a momentálně velký problém pro Lancela tohleto bránit. On nebude mít prakticky žádné jednotky, on s tím vůbec nepočítá, on se tady snažil rushnout ty mutalisky co nejrychleji, ale ty než budou hotoví, tenhle ten push může udělat úplně drastický damage. Takže pěkná práce od Raitora, který trošku vychytal ten build, viděl, že tady není třetí báze, rozhodl se proto možná od začátku, ale stejně to funguje. Teď tady bude smažba těch droniček, na to si musí dát určitě Lancel velký pozor, ale on nemá jak se dostat na ty Hellbaty, tady to bude úplně drastický, já si myslím, že tady je konec Lancelem, protože on nemůže dělat další linky, který se vůbec nemají jak dostat na tu masu Hellbatu, který je totálně zlikvidují, a než vylezou nějaký mutaliskové, tak to bude GG, přesně tak. Krásná práce od Raitora. Udělal timing push, který totálně kontroloval vlastně Lancelův build. A to z toho důvodu, že Lancel, ten Spire, by měl hodně pozdě, než by vlezl nějaký mutalisk, který by prakticky kontroloval tu kompozici Raitora, tak už by měl vysmaženou celou bázi, určitě by přišel i o nějaký tech, možná i o ten Spire, a nebo případně o další těžbu v další bázi, takže tady nebylo co řešit, od Raitora krásný poke, super timing a bohužel pro Lancela špatný build. 1-0, jednoduchá výhra. Uvidíme, co vymyslí hráči zase v další mapě. Vysledujte Asus NSL 8. Máme stav 1-0 pro Raitora, teránského hráče, který se potom může utkat s Nextem, ale nemusí, protože momentálně ještě čekáme na další mapu nebo dvě od Lancela, který se bude snažit tuto hru nějak otočit ve svůj prospěch, a to výběrem vlastní mapy. Já tady budu zase za chvilinku, jdu se trošku dejchnout z okna a valíme na to. Sledujte web Hitpointu, budete tam mít informace o Asus NSLku, Asus Finals. Můžete sledovat, kolik budou stát lístky na tento event, jak se tam budete moct dopravit, všechno možné tam bude během pár dní, takže check it, be right back. Koukám, že mě hráči nenechají ani vydechnout, takže já jsem rovnou připravený komentovat další mapu, je nečekaně Echo, což je nejhranější hra všech duelů, už tuším, že tady proběhla tak 15krát nebo 16krát. Většina hráčů to má hodně na ETF, vzhledem k tomu, že ji zase vybral Lancel, tak i on bude vědět, jak na to, i přestože byl prakticky trošku AFK. Každopádně je tady tedy další zápas, já zapnu muziku, zapnu soundy, kde v pravém dolním rohu kempí Lancel, který momentálně prohrává 1-0, na krásný push od Raitora, který vychytal ten timing. Na neštěstí pro Lancela vykantroval celkově jeho build, protože vlastně zerský hráč se pokusil o to natěžit co nejvíce gasu, udělat rychle mutalisky a zkusit zautočit na Terana, který většinou v té době nemá tak silný anti-air a může s tím mít velký problém. On totiž musí běhat s těmi mariňáky, chytat ty mutalisky, nemusí mít správný počet, musí mít připravené turety a podobné věci. Ale bohužel tento build vyžaduje nějaký čas na to, aby se mohl uskutečnit. A přesně to Raitor využil ve svůj prospěch. Přišel v timingu, kdy Zerk neměl vůbec nic a vysmažil droničky. Potom prakticky vysmažil i příchozí linky, protože ty se nemohli dostat na tu pozici z dobrého úhlu. A pokud je ten terán někde takhle v minerálně chycený, má kolem sebe Hellbaty, který smaží úplně všechno, tak prakticky Zerk nemá co dělat a může napsat GG, což se v minulé hře přesně stalo. Jsem zvědavý, co tedy Lancel zvolí za build v této hře, pravděpodobně teď opět rychlá expanze a potom nějaký ten spawning pool se speedem, ale dost možná to už nebude rush mutalisku, protože se bude dávat trošku pozor na to, co jeho soupeř předvádí anebo vytváří. Máme tady od Raitora klasiku, jeden Rax, rafinerku, budou tady nějaký reapři a potom asi pokus o expanzi.
Nemyslím si, že One Base by nějak fungoval extra proti Zergovi v dnešní metě, ale nějaké také buildy určitě taky budou, ale myslím si, že zrovna Raider si to zkusí pojistit svojí kvalitní makrohrou. Odlancovat tady expanze, zatím nevidíme žádný spawning pool, nevidíme ani žádný gas, ale to přijde během chvilinky, je to tak. Spawning pool je tu, teď uvidíme, jestli to bude gas nebo rychlá třetí expanze. A vypadá to, že... třetí expanze. Ne, je to gas, protože Lancel trošku čekal svými minerály na to, aby si postavil další droničku, takže klasický speed, aby byl v pohodě proti těm prvním Reaperům a zároveň měl nějakou šanci bránit i ten pressure později s těmi Heliony. Ono je to opravdu hodně nebezpečné pro Zerga, pokud ztratí nějaký velký počet jednotek, který nemá jak ubránit ty příchozí Heliony, tak potom prakticky je závislý jenom na kvínách a kvíny nemají nekonečnou energii, aby se do nekonečna healovali a dávali ten damage, který potřebují. Raitor jede ke svému soupeři s prvním Reaperem. Bude to takový scout Reaper, který zase zjistí, kolik gasu má jeho soupeř, co tam vyvádí, jestli tady není rychlá třetí a podobné věci. Případně se pokusí opik nějakého toho Linga, případně drony, ale to by se Lancel měl pohlídat a uvidíme, jak teda oba dva hráči budou mikrovat. Reaper samozřejmě koukne na gasy, vidí tady jeden, chápe, že se za chvilku bude dělat speed a snaží se piknout nějakou tu droničku, to se mu zatím nedaří, Lingové toho Reapera asi zaženou a ta dronička zůstane nahitovaná, možná tady pik jedné drony bude, ale škoda pro Raitora, nakonec se mu nepodařilo targetnout tu správnou jednotku, takže dronička přežila a Lancel tím pádem ubránil ten první early pressure. Od Raitora nevidíme žádného druhého Reapera, teď to budou daleko rychlejší Helioni. A jsem zvědavý, jestli se náhodou nepokusí úplně o to samé, ono by to vůbec nebylo od věci, ale myslím si, že teď by se na to Raitor, Lancel dal trošku větší pozor. Takže uvidíme později. Máme tady switch, první Helioni budou za chvilku na cestě. Raitor zkoušel trošku víc greedy play, což znamená těch jednotek nebude mít tolik včas, ale naopak jeho ekonomika bude úplně zářit, protože on dělá třetí command centrum v jeho bázi, bude mít rychlý orbital command a potom bude házet samé muly, dělat daleko rychleji po třech SCVácích a bude vlastně v ekonomice úplně dominovat. Problém je, že jeho zerský soupeř se bude daleko jednodušeji zbránit jeho pressure, protože těch jednotek opravdu nebude tolik včas a teď jde o to, co Lancel vymyslí. Lancel si zabírá další gas, což by mohlo znamenat právě nějaké rouče, přesně tak, už je tady rouč varena. Já to vždycky řeknu a přesně na to kliknu, takže nevím, asi už jsem v té hře genius, proto jsem samozřejmě vždycky byl úplně top ve všem, oh wait, ne. No každopádně, Lancel posílá nějakého toho Overlorda, aby naskoutil, co dělá jeho soupeř, jestli tady náhodou není benší, jako hraje Blue Cheese, ani se takového se nekoná. Pro je to trošku smolný supply block, na to by si měl trošku dávat pozor, ale už ho zaženal. Dělá tady to rychlé command centrum, teď bude mít opravdu neskutečnou ekonomiku a je na Zergovi, aby si něco udělal. Buď tady musí být velký pressure, velký all-in, anebo naopak rychlá expanze, aby se tomu dokázal vyrovnat, ale vzhledem k tomu, že tady vidím Bailing Bust, 11 roučů na cestě, tak já od Lancela očekávám opravdu velký Bailing Bust ze dvou bází. Což je přesně to, co by prakticky měl udělat. Akorát teď bude na tom, jak se s tím Raitor vypořádá, jakou kompozici zvolí, jestli bude mít tanky na pozici, nebo jestli udělá dostatečný počet bunkrů a jednotek, aby se tomu ubránil, protože za chvilinku zjistí, že jeho soupeř nemá třetí expanzi, že má opravdu velké množství roušů a tomu napoví, že tady asi přijde nějaký obrovský cheese od soupeře. Lancel je supply bloku, což v tuto chvíli není úplně ideální situace, on určitě potřebuje produkovat veškeré jednotky, které může. Už se tady morfují nějací bailingové, Raitor co nejrychleji reaguje, dělá tady nějaké ty bunkry, ale zatím ta armáda nevypadá nijak scary. Raitor totiž investuje do dalších raxů, teď je přesně ten timing, kdy Terran techuje místo toho, aby dělal armádu a to nemusí být příjemné. Ty dvě IB tomu taky moc nepomůžou, takže jde o to, co Raitor zvládne, jak zvládne ubránit tady ten push. Je tady opravdu velké množství roučů a on zatím nemá jednotky, které by ty rouče dobře kontrolovaly. Jedna jednotka se stihla dostat do bunkru, do těch jednotek se tam dostalo víc, ten bunkr barely padá, ale nakonec se mu podaří to ubránit a pokud tady ten bunkr nepadne, tak je to hodně nepříjemný pro Lancela. Lancel potřebuje prorazit, ten bunkr padá, až ty jednotky se přesouvají do dalšího bunkru. Tohle bylo relativně dobře ubráněné od Raitora na to, jaké měl možnosti, ale ty jednotky se posouvají dál a já si myslím, ale že Raitor může ubránit, on určitě musí pulovat SCVáky, aby bránil ten damage, který může jeho soupeř dělat. Tady si musí dávat pozor na toho Bailinga, který tam bude explodovat
jste mi na léně, tady ty jednotky budou daleko rychleji padat, je tady ještě hodně roučů, kteří dělají ten damage, který Lancel potřebuje dělat. Přicházejí další a další jednotky, máme tady pořád pouk těch roučů. Raider to relativně vyčistil, ale to nemusí stačit, on musí bránit ty další příchozí jednotky, které se od Lancela valí na jeho armádu, ale má tam dokončený ten vol, jeden Roach se tady ještě dokázal postarat o killy dalších jednotek, ale tohle to není úplně špatná situace pro Raitora, Raitor furt má šanci ubránit. On na to, jaký měl možnosti, to ubránil relativně skvěle, protože opravdu ty jeho jednotky nemohly těm Roachům skoro nic dělat a ten bunker se ubránil opravdu úplně na kritickém množství životů, takže tady to je druhý pouk od Lancela. Raitor pořád nemá dostatečný počet jednotek, on má výhodu té ekonomiky, že může házet voli a snaží se to dotáhnout. Tady se Lancelovi podařilo prorazit tu vol, opět hodně velké množství zerských jednotek se dostalo dál. Nesmí, ten bunker určitě nesmí padnout, tady Raitor krásně zavřel tu vol a myslím si, že tady se to ubrání a pokud se mu to podaří, tak ta hra se dostane do nějaký even situace, pokud Lancel z nějakého důvodu neřekne GG a neodpojí se, protože oba dva hráči těží zhruba stejně, tím vlastně Lancel aspoň stáhl tu výhodu Raitora, kterou měl a momentálně se pokusí zabrat si třetí expanzi. Je to tak, Lancel si jde pro tu třetí expanzi a ta hra se stabilizuje, ale možná trošku lépe pro Raitora, protože Raitor má ty tři báze, má muly, může se pokusit co nejrychleji obnovit tu svoji ekonomiku a dostat se do mírné výhody. Tady vlastně ten engage zůstal hodně even a to z toho důvodu, že vlastně Raitor krásně ubránil i tu velkou nevýhodu, kterou v armádě měl. On tím, že vlastně Lancel celou dobu targetoval ten bunker, který nepadl obrovskou dobu, tak ostatními jednotkami mlátil pořád tu zerskou armádu a tak nějak se ubránil. Bylo to hodně close a Raitor málem tu hru prohrál, kdyby se mu určitě nepodařilo takhle bránit tu jednotky, tak prostě nebude mít co dělat s těma jednotkama přímo v bázi. Ale takhle se ta hra opravdu stabilizovala. Raitor má výhodu toho, že bude mít rychle obnovenou ekonomiku a za chvilku bude házet moly, kterému bude udělat bonusový income a začne být tím agresivnějším hráčem právě on. Takže můžeme vidět, teď se mu konečně ty eBay vyplácí. Nebyla to úplně nejlepší volba stavit eBay v době, kdy se teranský hráč musel bránit, ale samozřejmě teď už bude tady potenciál právě v tom upgradeu. Teranský hráč má plus jedna do útoku, což je určitě fajn. A dělá i armorku, aby mohl začít techovat další upgradey. Bude si moci zabrat úplně pohodlně tu třetí expanzi, protože jeho soupeř se bude spíše bránit těm dropům a podobně. Bude se snažit roztěžit tu svoji třetí bázi, aby se dostal zpátky do hory. A toho Raitor využívá a útočí právě na tu třetí bázi. Vidíme nějaké jednotky od Lancela, nevidíme skoro nic, je tady pár bailingů, ale ty pokud si dokáže Raitor pohlídat, tak by mohl úplně v pohodě rozsplitovat a umlátit, ale teď musí dát pozor na to, aby tam nedostal ten splash damage, nic takového se nekoná. Raitor dropuje přímo do mainu, aby se tam ty jednotky museli přesouvat takhle přes tu špatnou cestu pro ně, protože opravdu jim to bude trvat hodně dlouho. Mezi tím dělá nějaký damage v bázi, což není vůbec špatný. Má dobrou pozici na ty lingové nedávají takový damage, který by mohli. Vidím mutalisky, takže vlastně se na to může úplně pohodlně připravit a opět může být trošku aktivní. A tady nepříjemný damage od těch bailingů, on omylem Lancel miskliknul ty bailingy a hitnul tam něco, co nechtěl, takže zbytečně ztratil nějakou možnost tady bránit tenhle ten drop. Takhle si udělal zbytečně sám větší damage, než chtěl a teďkon rozhodil vlastně sám svoji těžbu, bude muset domaxovat ty drony, bude muset zase vracet všechno do těch pozic, kde to je a hlavně ukázal svému soupeři jeho záměry, viděl ty mutalisky, akorát Raitor se z nějakého důvodu na to nepřipravil, takže tady může ještě trošku mít problém s braněním těch mutalisků, tady není žádná turetka. To bych očekával, že tam instantně padne, ale nevadí. Tímný pro Lancela, který se může ještě pokusit prostě zase dostat tu hru trošku ve svůj prospěch. Raitor si aspoň pohodlně zabírá další expanzi. Je trošku škoda, že si ji zabíráš teď, mohl mít už docela velkou výhodu. Mám mírný supply blok, musí trošku počkat na ty zaplička, které se teprve staví, což určitě není příjemný. A Lancel toho využívá v tom, že vlastně tu hru zase stabilizuje na svou stranu. Ta armáda od Terana není teď tak silná, je tady jenom pár mariňáků. Dobrá zpráva pro Raitora je, že bude mít hodně rychle to 2-2, ale to nic nemění na tom, že prostě potřebuje větší armádu, aby s ní něco mohl dělat. Je tady malinký drop na expanzi právě Lancela, ale ten ho tuším zahlídl, takže už tady má připravené jednotky a asi
tady tím Overlordem, takže si myslím, že tady s tím Raitor moc neudělá. Je to tak, Lancelot se tam staví s veškerými jednotkami, aby ten drop co nejrychleji eliminoval a tím pádem neumožnil udělat Terranovi takový damage, jaký by mohl udělat. A teď se musí soustředit na ten hlavní útok, který Raitor dělá. Lancelot má lepší supply, ale Raitor už začíná stabilizovat také svoji ekonomiku, takže ta hra se zase dostává do even fáze. Všechno to bude o engage, oh, a tady neskutečný neskutečný hit těch Widowmine, fakt trefil krásně ty bailingy od Lance, na tohle by si měl Lance určitě dávat pozor, on nechce takhle ztrácet ty klíčové jednotky v tom souboji. A Raitor tím pádem získává mírnou výhodu, má tady pořád hodně mariňáků, kteří můžou dělat velký damage. Ty mariňáci už mají plus 2 do útoku, takže opravdu hodně rychle eliminují ty jednotky Zerga. A pro Lance docela smolný útok do těch Widowmine, na to si určitě musí dát pozor, celé to omikru. Raitor využívá té výhody v těch upgradech a instantně zadává 3-3, takže opět bude ta jeho armáda o to silnější. Je tady už jeden tor na cestě, který bude nějak pomáhat s těmi mutalisky. Ty báze jsou pohodlně roztěžený a teďkon vlastně Lancel bude bránit ty útoky od Terana. Lancel potřebuje dobrý engage, potřebuje tam zase dát nějaký splash damage. Raitor nemá až tak velkou armádu, ta armáda není až tak scary, jak by mohla být v takovéhle situaci a Lancel si zabírá čtvrtou bázi, takže tím opět se snaží dotahovat ty ztráty, které má způsobené díky tomu engage, kde fakt hitnul opravdu velký pack těch bailingů a ty mu tam v tom souboji potom chyběly na doražení té teranské armády. Vidíme tady nějaký runbase z levé strany, který se bude snažit útočit na tu expanzi od Raitora. Uvidíme, jestli se otočí, když uvidí ten jeden bunkr. Já si myslím, že s takovýmhle počtem jednotek by se určitě měl pokusit normálně tu expanzi zabít a terén je mimo pozici a tohle je pro Raitora hodně nepříjemné. On nechce ztratit ty SCVaky, pokud o ně přijde, tak se nedostane do moc dobré pozice a teď bude všechno na této armádě, jak ona se vypořádá. A ty bailingové tady hodně nepříjemně běhají kolem marňáku. Neudělali vůbec žádný damage a tohle to byl opět špatný engage pro Lancela. No, Lancel sice zabil tady celou expanzi Terana, ale teranský hráč si může tu ekonomiku opět obnovit v lejtu a hlavně teď má docela velkou a scary armádu. Lancel musí všechno komitovat do jeho armády, aby se byl schopný nějak bránit a Raitor zase naopak musí využít toho, že tu armádu má velice silnou a musí útočit na svého soupeře. Teď nemůže bránit, on ztratil fakt hodně velkou část toho inkamu, který by tady měl figurovat v tuhle chvíli a tím pádem se vlastně zase ty ztráty eliminují. Lancel ztratil ten kritický počet armády, který tam mohl mít, ale naopak udělal docela pěkný damage na té expanzi u Raitora. Lancel se musí víc kontrolovat ty svoje jednotky, určitě tady nesmí útočit do toho Tora, protože to by ho mohlo stát celý ten pack mutalisku, ty mutalisky musí držet naživu a musí s nimi dobře engageovat, nesmí tam nalítnout jako první. Využívá toho, že jeho teranský soupeř opět brání jenom tu pravou expanzi, tu levou má úplně nebráněnou, nebo prakticky jedním bunkrem, který nemá šanci toto pobránit a opět na ní útočí, což je opět jeden z klíčových momentů této hry, protože ty Widowmine mohly dělat velký damage, ale nepovedlo se to, protože zase Raitor tam nebude včas, on si nemůže ubránit tady tu expanzi, tady ta báze úplně pohodlně padá, celý inkam Raitora na té bázi je eliminován, zase těží jenom na té nově poslané expanzi, kterou teď může harasovat mutalisky, ale Lancel ztratil zase velké množství armády, které investoval právě do toho, aby zabil tuhle tu bázi. Ty mutalickové nakonec dělají ten damage, který potřebují, zabrali tam ty dvě turetky, ničí ještě další SCVáky a pro Raitora špatná zpráva, jeho inkam se opět smrsknul na minimum, Lancel těží na čtyřech bázích a momentálně stačí jenom čekat na tu armádu, aby obnovoval a potom engageoval tu teranskou armádu. Pěkně postavené Widowmine od Raitora, který se snažili tady pikovat ty mutalicky při právě vracení se do zerské báze, ale nic moc velkého se nestalo, koukám, že Lancel má lagy, jak lagy, a bude se muset snažit bránit tu teranskou armádu. Ta teranská armáda je pořád scary, je opravdu velká, má plus 3-3 do útoku, ale od Lancela 27 morfujících se bailingů, který se nemorfují na správné pozici, tady krásná anihilace a můžeme vidět, že Lancel nemá maxnutou armádu, ten bude mít velký problém s vypořádáním se s tou teranskou armádou, on ji musí zabít. Pokud se mu tohle podaří, tak bude v situaci, kdyby tu hru mohl vyhrát. Raitor musí splitovat, určitě musí mít dobrou pozici, ty Widowmine nedali nějaký kritický damage, teďko tam něco zautočil do těch min, ale ty bailingové popadaly, to teranské bylo pořád strašně velké a Raitor s tím nemůže bojovat bez bailingu. Raitor potřebuje nějaký, Lancel potřebuje nějaké bailingy. Lancel mi tady padla jedna expanze, odstahuje své drony, aby je zachránil, tady je přestimované bio. To bio se snaží dělat damage, dokud může, protože prostě
nemá co jiného s tím dělat, on o ně nesmí přijít. Pokud se tady z toho podaří Lancelovi ubránit, tak je pořád v dobré pozici, to by ho opravdu extrémně přestimulovaná, to tady popadá. A já si myslím, že Lancel zvítězí v této hře, zároveň tady malinký counter push s Lingami na této expanzi, ale na té pravé straně nemůže samozřejmě Lancel nic dělat, ale jde o to, že Lancel pořád na relativně dobré pozici. Bohužel ztratil tu expanzi, která mu dělala obrovskou výhodu. Teďko musí tu hačerku obnovovat a ku podivu se ta hra ještě stabilizovala. Vůbec nevím, co se v tom děje, protože vlastně Teran měl výhodu v té armádě, neměl income, ztratil veškeré ECVáky a musel obnovovat tu svou ekonomiku. Lancel naopak přišel teďko o tu pravou expanzi, kterou potřeboval k tomu, aby měl tu výhodu. Teďko ty motaliskové útočí do silnější teranské armády, já si myslím, že tohle to už Lancel nezvládá, to z toho důvodu, že Raitor má lepší upgradey. Z nějakého důvodu se mu podařilo úplně pohodlně obnovit ty expanze, pořád těžil dál a dál na těch expanzích a tomu tu hru vyhrálo. Takže nakonec se to Lancelovi nepodařilo a Raitor vyhrává a Lancel se bude muset rozloučit s tímto turnajem v této fázi. Pěkně zahrané od obou hráčů, ale co tady hrozně rozhodovalo, byly Raitorovy upgradey, potom ty špatné Lancelovy engage. Lancel pokaždé zaengageoval tak špatně, že tam ztratil důležitý počet bailingu, nebo právě dostal nějaký hit videomainou a podobné věci. A bohužel se mu nepodařilo vyhrát, i přesto, že krásně vykantroval tu Raitorovu třetí bázi, ale Raitor pořád obnovoval a obnovoval a díky tomu vlastně ten income držel. Já se můžu ještě podívat na graf, protože mě to trošku překvapuje, já jsem myslel, že Raitor je v daleko horší pozici, ale potom díky těm engageům se dostával zpátky a hlavně on pořád vracel a vracel ten income na zpátek a tomu tu hru vyhrálo. Můžeme vidět, že vlastně ten income byl celou dobu stejný, i přesto, že Raitor ztrácel pořád tu třetí expanzi.